Zvodka událostí o zjištěných případech za dobu od 00 do 24 hodin na území obvodní správy SNB Praha. Žádám o spolupátrání po neznámém pachateli, který dne 25. tohoto měsíce kolem 17. hodiny se dopustil omezování osobní svobody Jiřiny Jirotky. Narozené 15.30.1960 Vítem Praha 3 Žižkov. Který si to vůbec nepamatuje. Čekáte na někoho? Na pana nadporučíka Kubáta. To jsem já. Já jsem Sedláčková. Pane nadporučíku, já pohřešuju svého manžela. Aha. No dobře, tak prosím, pojďte se mnou. Já vím, minulý čtvrtek. No, já tam radši brinku, prosím tě. Jo, děkuju. No. Prosím. Děkuji. Promiňte, měli jsme sezení. Prosím. Děkuji. Od kdy pohřešujete svého manžela? Od včerejška. Jeho auto je taky pryč. Z práce domů už nepřijel? Ne. A z obchodu odešel v poledne s tržbou na poštu a zpátky si nevrátil ani tam. Kde pracuje váš manžel? Je vedoucím obchodu partiovým zbožím na Křížové ulici. Víte, podle našich zkušeností jeden den, tedy jednu noc nepřijít domů, vůbec nic neznamená. Jenže on to za 30 let nikdy neudělal. Každá věc se musí jednou v životě udělat poprvé. Jak pravil ten šofér tý slečně, když jí vysvětloval, na co má v autě lůžkovou úpravu. No, prosím tě, nech těch chlidiček a podívej se na to. Já to vidím jako docela jednoduchou záležitost. Z té Křížové ulice šel na poštu na Poškinovo náměstí a tam ho snad někdo v pravý pohled nebacil. Spíš to vzal oklikou a tou oklikou se ty penízky tak důkladně postrácely, že se pan Sedláček rozhodl ztratit taky. A to i s autákem. Omyl detektiva Hamříka. Ten pan Sedláček ty peníze na tu poštu v pravý čas a pořádku přines. Zmizel až pak, takže chybička bude někde jinde. Volám podnikovou kontrolu, aby v tom partiovým kšeftě okamžitě provedla stop inventuru. Samá voda. Ten obchod je v naprostém pořádku. Podíváme se do rodiny a tak, jestli tam není nějaká levobočková paninka. Absolutně nic. Ten člověk je světec a suchar zároveň. Tady není nejmenší důvod, proč by zmizel. Ten případ mě začíná zajímat. Nemáme požádat, aby se vyhlásilo celostátní pátrání? No, depak. To bychom to vzdali moc brzo. Takže bychom požádali o to celostátní pátrání? Znělka zahájila naši pravidelnou pátrací relaci a já vás vítám po obrazovek při jejím sledování. Federální kriminální ústředna vyhlásila celostátní pátrání po zmizelém Otovi Sedláčkovi na 15. června. Jak už to takhle vyhlašujou, tak to jsou v koncích. No, proč by byli v koncích? To je přece jasný, člověče. Co pak se tady někdo může ztratit? Co pak jsme na divokým západě?
Ztratit se můžete raz, dva. Jo, jo. A jak, prosím vás? To mě, člověče, vysvětlete, jak? No já, no třeba půjdete na houby, zabloudíte, narazíte na stádo kňourů a je po vás. To říkáte pěknou hovadinku, člověče. No tak, děda. Náš děda je pěkně ostrý. A proč hovadinku? Protože kdyby si s vámi dali detektivové opravdu práci, tak nasaděj psa a najdou vás, kdyby měli ten váš les obrátit z hůru nohama. Takže oni to odfláknou, víte? Protože dneska se i pátrání odflakuje. No a pak chtějí, aby jsme to za ně vytrhli my, aby jsme jim toho chalupníčka našli my. Sedláčka, dědo, sedláčka. A já říkám chalupníčka pořád. A můžete být jistý, že jestli tady někdy od Šumavy k tetrám živej nebo mrtvej, tak ho najdou. Jo, to říkáte vy. Jo. Nemáš pro mě nějakou novinu? Jakou novinu? Jakoukoliv. Teda alespoň poněkud příznivou. Příznivou nemám. Ptali se z města, jak je to možný, že jsme o tom sedláčkovi zjistili tak mnoho. Ty jsou výborný. Co by tak ještě chtěli? Chtěl jsi vědět, jakou mám novinu. No, tak to ti teda pěkně děkuju. Není zač. Já bych do toho partyového obchodu zajel ještě jednou. Copak? Z toho města tě to nějak rozvedlo? Z jakého města, já o ničem nevím. Ale víš, ti to právě teď Zuzana na chodbě všechno vyklopila. Já bych je tam mile rád poslal, mistránky. A uvidím, co vyšetřuje oni. Já se bojím, že tam půjdou, když je tam nepošleš. Jo, takže jinými slovy všeobecná nespokojenost s mojí prací, jo? Tak ať mi někdo řekne, co jsem zvoral. Ať mi to někdo řekne. Kamile, ty víš moc dobře, že v našem řemesle se pozná počáteční chyba, teda až na samém konci, a to když to moc dobře dopadne. A taky až pak se teprve pozná, jestli ta chyba ti nenasadila klapky na oči po celý další pátrání. To jsou pěkný řeči. Ale můžeš mi konkrétně říct, co jsem zvoral? To nemůžu, ale můžeš ty mě říct. Proč chceš jít znova do toho kšeftu? No to můžu. No? Totiž nemůžu. No snad jenom to, že jsem jenom u dětkovi řekl, že jestli ten člověk je tady, takže ho najdem. Je tady k tomu ještě ta mistička, kdybyste si přáli, tak? Ano? Prosím, zaplaťte ho pokladně, ano? Dobrý den. A, dobrý den. Já se vám omlouvám, že vás zase obtěžuju, ale rád bych si ještě jednou probral ten poslední den pana Sedláčka. Ale to už jsme spolu povídali, nebo ne? Nespomínáte si ještě na nějaký detail? Například, jestli se ten den necítil nějaký nemocnej nebo přepracovaný. O to bych ani neřekl. Trochu ho trápilo revma, pravda, ale... To nebylo revma, to byl houser. No to je snad to samý, ne? To není to samý, to je něco úplně jinýho. A nestalo se během dopoledne něco, co by mu zhoršilo náladu? Například nepřišel za ním někdo nebo nevolal ho telefon? Kdepak, on si tu pracoval tady vzadu. Na výkazech a ze zákazníků ho nikdo nechtěl na telefon, myslím, že taky ani necinknul. Ale vy jste minule říkal, že zvonil třikrát. Zvonil třikrát. Dvakrát to byli zákazníci a jednou nějaký jeho známý. Kde jsi to, prosím vás, bral tam vzadu? To ani nemůžete slyšet. Já mám uši dobrý. Já. Dvakrát říkal, nemáme. Ptejte se příští týden. A to jednou? To jsem neslyšela začátek. To zrovna někdo vešel do krámu, ale... Nakonec určitě řekl, tak tam přijeďte. Naschledanou. Tak tam přijďte. Tak tam přijďte. Kdo a kam? Jo, tak to nevím. Takže to mohl být někdo, koho Sedláček znal. To určitě. Proč určitě? No, protože s ním mluvil krátce. Kdyby si s ním sjednával schůzku poprvé, tak se domlouvali díl, ne? No, takže to mohl být nějaký příbuzný. Tak to ne. To by s ním mluvil hezky, tak jako... Hřejvějc. Opravdu? Jo, to určitě. Pan Sedláček byl rodinný člověk. Takže tomu člověku řekl, tak tam přijďte a pak šel na poštu. Jo. Hned na to odešel na poštu. Tak to teda ne. Nejdřív řekl tady panu Peterkovi, že má v Hubertu se chybný položky. Ale... Potom teprve vzal peníze a šel. A neříkal, že se někde zdrží? Ne. A myslím, jestli třeba nešel na oběd. Tak to určitě ne. Protože to si nosil z domova. Ale mohl dělat výjimku, ne? Tak to ne, to nepamatujeme. A kromě toho byla středa, to měli šunklu vleky a ty pan Sedláček moc rád. Hm.
Naposledy jsme spolu mluvili o tom, že váš pan manžel měl svůj vůz v opravě. Jak dlouho? Asi týden. A co tomu autu bylo? Myslím, že brzdy. To je dost dlouhá doba na brzdy, ne? Manžel na něho taky huboval. To byl melouchář? Ano. Jak se jmenoval, nevíte? Nevím. Ani adresu? Taky nevím. Telefon neměl? Nepamatuju se, že by mu manžel někdy telefonoval. A svůj osobní telefonní seznam měl sebou, že? Ano. No a nespomínáte si na nějakou drobnost, která by nám mohla toho mloucháře najít? Pravdu bych ráda, ale nevím. Tak se nedá nic dělat. Ani nevíte, když tam ten vůz někdy odvezl, jak se vrátil? Tramvají. 15. No, aspoň něco. Nevíte, kdo opravoval vůz panu Sedláčkovi? Vidíte, to nevím. Ale já něco vím. On s ním nebyl moc spokojený. Ale to nebyl tenhle, to byl ten uličník Friedrich. A nevíte, čím tam jel? Myslím, kterou tramvají? To nevím. 110 autobusem. Směrem do centra? Ne, ven. Tady někde, kde se sjíždí 15 tramvaj a 110 autobus, by v tomhletom okruhu měl být automobilový melouchář. A pokud pověst, která se o tobě šíří, nelže, ty o něm musíš vědět. Dobrý den. Hledám pana Ambrože. Není doma. A kde ho najdu? Jel do města. A co je tohle? Co je vám do toho? Běž k dětem. Co byste rád? Vy jste pan Ambrož? Jo. Pojďte dál. Lidi sem pořád lezou a otravujou s autákama. To jsou vaše vozy? To nemyslíte vážně. Kdyby? Máte to přihlášený. Jste přišel kvůli tomu? Ne, jo. Já hledám tohodle muže. No jo. Sedláček. Vy jste ho viděl včera v televizi, že jo? Jo. My víme, že toho dne kolem poledne jel někam sem. Jo. Do toho víte málo. A vy toho víte víc? To bych řekl. Jel sem ke mně. K vám? Samozřejmě. On si k vám jel pro auto? Ne, to bylo trošku jinak. Já jsem mu volal, že má auták hotovej. A on mi řekl, abych mu ho přivez k poště. No a pak mě hodil sem zpátky. A proč jste nám to neřekl? Jak to neřek? Já jsem se před chvílí od vás vrátil. Vy jste byl u nás na obvodu? Ne, na té federální ústředna Pátra, jak říkali v televizi. A co já si vás nahledal? A to vám jeho žena neřekla, co jsem a kdo jsem? Neznala vaše jméno ani adresu. No jo, ale za to já nemůžu. To
to je fakt. Kamile, volali z federálu. Ohlásil se jim mužský, který opravoval sedláčkovi auto. To je pro mě děsná novinka. Promiň, že jsem se narodila. Nemůžeš být věčně jednička. Celou věc totiž komplikuje to, že my neznáme a nechápeme motiv sedláčkova zmizení. My se samozřejmě můžeme domnívat, že buď emigroval, nebo že byl na něm spáchán trestný čin, ale pro žádnou z těchto domněnek nemáme důvod. A tu emigraci jste si prověřovali? To je vyloučený. No tak zatím, jak vidno, není vyloučený vůbec nic. No dobře, ale přece jen v jeho věku, při jeho povaze, když nechtěl nikdy nikam jezdit, lpěl na rodině, venku s nikým neměl styky, neuměl řeči. Jeho rodina to považuje za naprosto absurdní. A násilí? Proč by toho člověka mordoval? Měl u sebe 150 korun. A náhoda? Jaká náhoda? Někdo srazil autákem, zranil nebo zabil? Ale uvědomte si, kam jel. Od toho Ambrože vyjel na výpadovku a po té živé silnici v 1:30 odpoledne jel do města. To prostě není možný províst. To jsou desítky, stovky očí. Argo, to zůstává rozum stát. Napadá vás něco? Sebemenší podnět? Nebo pochybnost? Mám tady ohořelý kostrový nález na staveništi Křižanov 1. Katastrální číslo nevíš? Nevím, ale budou tam na vás čekat. Sedláček? Je to silně pravděpodobný. A jak se tam ten člověk dostal? A ještě něco. Podle první prohlídky jsou v Lepce průstřely. No, je to skoro půl roku, to je dost dlouhá doba. Prej jste ho našli? Koho? O koho, sedláčka. A to ještě nevíme. Jak to nevíme? OS? To je přece jasný. A když to ukážeme manželce a ve kšeftě, tak to bude úplně jasné. No tak moment, nikoho neplaš. To není přece tak jednoduchý ukázat takovou věc rodině. Ale teď se do toho musíme pustit. Nesmíme ztratit ani minutu. Říkám ti, neplaš se. V ústavu soudního lékařství zkoumají jeho krevní skupinu, antropologové porovnávají nalezenou lebku s fotografií sedláčka, chemici zkoumají zbytky oděvu, tak je nech dělat. Až to budou mít všechno pohromadě, až v tom budou mít jasno, tak do toho nastoupíme my. Jo, až bude jasno, tak nám ten případ vyžere město. Já mám takový dojem, že si před půl rokem měl na ně času dost.
Tak buď tak laskav a dopřejte čas někomu jinému. Tak je bezpečně prokázaný, že ten člověk byl asi před 6 měsíci zastřelen pistolí ráže 7,65. Ze zbytku kostní dřeně v bederních obratlech zjistili, že je krevní skupiny B. Antropologové určili, že tvar jeho lebky je totožný se všemi dostupnými fotografiemi od toho sedláčka. A protože i prsten, který jste na místě našli, nese jeho iniciály, členové rodiny ho bezpečně poznali, tak je jeho totožnost jasná. Ani vám snad nemusím říkat, že teď rozjedeme pátrání na plný obrátky, že to všechno bude koordinovat město. Takže mě zbývá jenom se zeptat tedy náčelníka, kdo povede pátrání tady na obvodě. Pátrání povede nadporučík Pekař. Neměl jsem to brát. Co je to za řeč? Ty se mnou mluvíš, jako kdybych se rozhodoval podle toho, jak je někdo sympatický. To ne, ale... Nech mě domluvit. Já si myslím, že ten případ potřebuje nový, neunavený oči. On už ho jednou zabalil a nevím, jestli tam něco nepřehlíd. Dělej to tak, jako kdybychom na tom ještě nikdy nezačali dělat. A krom toho si myslím, že mu bude jenom užitečný, když dostane lekci. Furt je tam zima. Byl jsi u toho Ambrože doma nebo v práci? Doma. Jaký ten Ambrož na tebe udělal dojem? Abych ti pravdu řekl, já na dojmy nedám. Zajímají vždycky jenom fakta. Ale pokud vím, tak ty máš dělat tak, jako bysme na tom ještě nikdy nezačali, ne? On totiž Ambrož od sedláčka koupil před časem jeho minulý auto. No, co má být? Nevím. Ale Ambrožův otec byl 18krát trestaný a on sám má za sebou taky 2 basy. Ahoj. Ahoj. Mají vyprodáno, ale náhodou jsem potkala kluka, který mu nepřišla holka a tak mě prodal 2 lístky. Tak je zase prodej. A proč? Protože se mi nechce. A dopoledne se ti chtělo? Jo, dopoledne se mi chtělo, ale večer se mi nechce. Nezlob se na mě, ale já jsem dneska nějaký špatný. Já ti zavolám, ahoj. A nebo nechceš se mnou projít? S tebou? Nikdy. Tady jsem v životě nebyla. To je takový moje výletní místo, víš? Tady někoho znáš? Neznám, ale... rád bych poznal. Jak
Co jak zítra, pane Ambros? No, v 7. No, v 7 ráno nebo v 7 večer? Zablbnete, člověče, ráno. No ne, to už jsem tady taky zažil. Vy to s hodinama umíte vyvexlovat parádně. Bohem. Co se stalo? To ještě nevím, ale mám takový pocit, že jsem někomu parádně nalítnul na špek. Suzano, pamatuješ, jak před půl rokem nějaký Hombelš volá se na federaci, že se sešel se sedláčkem? S dovolením. Pozdravit je slušnost v každém věku. No, poklona. Ale já to nutně potřebuju vědět. Hmm? Ale rychle, lásko. Hmm? No. No, vidíš, to už bylo lepší. Viď? V 16.05 se dostavil Karel Ambrož. 16.05, já debil. A zase jsi nepozdravil. Co to máte co dělat, co? No vidíš, šikovnej. Na, no, no vidíš, no, ty taky. Rudolf tu není. Ne, před chvilkou někam vyjel. Nevíte kam? Jel někam do teplárny na Kejvalce, ale nevíme za kým. A to vím zase já. Rudlo, nechoď tam. Co pak se stalo? Jdeš za Ambrožem? Jo, on je tady jako údržbář. Já vím, ale neplač ho. S ním už nesmíme mluvit. Zjistil jsem, že předtím půl rokem na mě udělal kulišárnu. Jakou? Řekl, že byl hlásit celáčka na ústřední a já vůl dneska zjistil, že to udělal teprve potom, co jsem za ním přišel. Zatímco on ti řekl, že už tam byl předtím. Jo. Aha. Musíme tam udělat domovní prohlídku a já se vsadím, že něco najdu, kdybych tam měl vytrat všechny podlahy. Domovní prohlídku ti nenechá prokurátor udělat. Musí, jdete o vraždu. Kamile, nešil. Nemáš zatím jediný důkaz. Hlavně ho nesmíme vyplašit. Jakmile začne něco tušit, tak zničí všechno, co má. Což znamená napřed zatknout a potom domovní prohlídku. Tak na to zapomeň. S tím na prokurátora v téhle fázi vůbec nechod. Musíš ho přesvědčit a nemu to strčit jen tak pod nos. No, díky za radu. Už jsi někdy viděl nějakého prokurátora, který dá na krásný řeči? A co u něj udělat domovní prohlídku z jiného důvodu? A z jakýho? Například nedovolené podnikání. To není špatný nápad. Tam se střídají denně auťáky jak v servisu. To by šlo? No jenomže víte, co to znamená? To znamená zjistit mu 10-15 pušek a přitom to udělat tak tajně, aby se mu nedoneslo, že po něm jdeme. Já u toho chlapa budu hlídat ve dne v noci jak dobrman. Zelená Škoda ACB 3237 právě vyjela ze vrat. Dobrý den, pane řidiči. Ukažte mi prosím své doklady, občanský průkaz a tak dále. Já jsem něco proved. Odkud jedete, pane řidiči? No, byl jsem tady kousek, venku v přírodě. Kde konkrétně? No, tady, v lese. A nebral jste si náhodou přitom svůj vůz z opravny? Co se mi za to stane? Nemusíte mít zbytečné obavy. Ale my vás žádáme, a to velice důrazně, abyste ani osobně, ani telefonicky pana Ambrože na nic neupozorňoval. To by pak bylo hodnoceno jako maření úředního výkonu. To ne. Spolehněte se. Můžu jít? Ano. Naschledanou. To snad raději ne. To je fakt. Ty mu věříš, že ho nebude varovat? Zdálo se mi, že měl dost nahnáno. Tomu nevěřím. Než přijde domů, potřepe se jak pudl. Slyším? Ano, můžete. Berou nám dalšího. We'll be right back.
Přečtěte si to. Tady napište četla souhlasí a podepište to. Yes. Majitelem osobního vozu Škoda 120 RS. Ano. Dobrý večer, pane řidiči, silniční kontrola, vaše doklady, prosím. Ale podívejme se, pan Procházka. Nejdete náhodou k panu Ambrožovi? A nemluvili jsme něco o tom, že o nás nesmíte nic říkat? Myslím, že mě tam něco klepe. Podívejte se, pane Procházka. Já mám pohádky rád. Ale když si uvědomíte, že už tady na vás čekám třetí noc, tak musíte pochopit, že nemáte šanci. Tak a jdeme za prokurátorem. Snad by mu to mělo stačit. Co mělo? Tomu musí stačit. To v žádném případě nestačí, soudruzi. Co nestačí? Je tam 9 případů jasně prokázaných se svědeckýma protokolama. Tak co chcete víc? Případů je dost. I zahájit trestní řízení můžeme. Ale v žádném případě to není na vazbu nebo na domovní prohlídku. Jak to, že není? V té chalupě se určitě najde věcí. Jistě. Ale není tu žádné důvodné podezření, že jde o věci nabité nezákonným způsobem. Se nedá pracovat. Je mi líto, soudruzi, ale já musím dodržovat regule zákona. A znovu opakuji, že tohle to není ani na vazbu, ani na domovní prohlídku. Tak to dostaneme ještě dneska. To není možné, jak se ti to povedlo? Docela jednoduše. Vysvětlil jsem mu, že nám v podstatě o žádný podnikání nejde. On na to zabral, jak si s ním pohnul. Já jsem protekci. U tohohle člověka je vůbec možný mít protekci? Je. Řekl jsem mu, že jsem 25 let dělal s jeho tatínkem. To byl nejlepší detektiv na vrchopačky, jakýho jsem poznal. Takže si pro Ambrože opravdu půjdem? Půjdem. Pan Ambrož? Jo, o co jde? Máme od prokurátora příkaz vašeho zadržení. Ale nechte to, pane Ambrož. Neblbněte, nehrajte tady divadýlko, pojďte, pojďte. S dovolením k té kličky bych si vzal. Děkuji. Dobrý den, bezpečnost. Máme povolení od prokurátora k provedení domovní prohlídky. Tady je zástupce Národního výboru, který musí být přítomen jako svědek. Ale můj manžel není doma. Vašeho manžela jsme přivezli sebou.
Něco jsem našel! Za mnou přijďte s koncepcí dalšího postupu. Jaká pak koncepce? Zmáčkneme ho tak, že kápne božskou při první půl hodině. Co když nekápne? Co mu zbývá? Našli jsme bouchačku, necháme vdat expertizu a šmitec. No my nevíme, co mu zbývá. My víme jenom, že to je prostřelý chlap. To prokázal tím, že se odmítnul pistoli vyjádřit. Škoda, že jsme mu to ukázali. No, jaká škoda? Všechny trufy v ruce máme přece my. Kdo ví, jestli. Zatím ještě neznáme ani motiv. Tak co navrhujete? Výslech. Ověřovat si další důkazy, udělat expertizu na ty automobilové součástky a samozřejmě na tu pistoli, nechat věci prohlídnout rodině a udeřit. Než tohle to všechno uděláš, tak se mi položí lopatky třikrát. Budeme provádět obě věci současně. Sněte si. Tak se vás ptám po třetí, pane Ambroži. Můžete mi nějak vysvětlit, jak se u vás pod hromadu uhlí dostala tahle ta pistole? Já vám říkám už po třetí, že jsem u toho nebyl, když jste ji tam našli. Byl u toho zástupce Národního výboru jako svědek. A takových svědků vám přivedu, kolik budete chtít. Tím snad chcete říct, že tam ta pistole nebyla. Ještě mi vyprávějte, že jste na ní našli moje otisky. A, neudržím se smíchy. Tu pistoli nám nezapřete, Ambroži. A vy víte moc dobře, co pro vás taková věc znamená. To znamená, že už půl roku nejste schopni vypátrat pachatele a že na vás ze zhora pěkně šlapou. Takže ho musíte mít za každou cenu. Takhle, teď už toho mám dost. No, jen si bouchněte. Možná, že vám pak přiznám všechno, co budete chtít. Jaké byly vaše finanční poměry, pane Ambroži? Jaký by byly dobrý? Já jsem si na chleba vždycky uměl vydělat. Vaše paní taky pracuje? Jo, doma. Máme malý děcka. Takže vy jste byl jediný výdělečně činný člen rodiny. A proč se ptáte, když to víte? To vím. Ale nevím, jakým způsobem si dokážete našetřit z vašeho platu třeba na auto. Dělal jsem celý život do auťáku, to by bylo smutný, kdyby ho neměl, ne? No to by bylo, taky jste byl kvůli ním dvakrát zavřený. No tak mě můžete zavřít po třetí, když vám to udělá radost. Ale neměl jste nějaké dluhy, pane Ambroži? Jaký dluhy? A to se ptám já vás. Dluhy? Dluhy já jsem nikdy neměl. Opravdu ne? Ne. Za co jste například koupil svůj vůz Fiat 125? Ten jsem koupil jako moc vojetej. Moc. Za kolik? Za 28. Bylo to za 35, ale dejme tomu. Kde jste těch vašich 28 vzal? Prodal jsem svou káru, ne? O žádném prodeji není v naší evidenci motorových vozidel záznam. Takové věci se nedělají přes vás. To stojí zbytečný peníze. Takže nám můžete říct, komu jste to prodal? Ne. Nikoho do toho nebudu namáčet, stačí, že v tom lítám sám. Tak nám aspoň řekněte, kolik jste za něj dostal. 20. A těch 20 jste dal tomu, kdo vám prodal toho polského Fiata. Hmm? Je mi líto, pane Ambrož. Ale vy jste mu nedal 20 000 z prodaného vozu, ale 20 z vaší spořitelní knížky. 4.11. jste to vybral a ještě týžden to prodávající, to jest Otto Sedláček, uložil na knížku svoji. Není to jedno, odkud jsem to dal? Ne, to není jedno. Protože kdybyste prodal nějaký vůz za 20 000,
tak byste měl s těmi 20 tisíci ze spořitelny dohromady 40 a to by bohatě stačilo i na vámi přiznaných 28 i na námi zjištěných 35. Ale takhle jste měl u Oty Sedláčka dluh. Podle vás 8, podle vaší paní 15. Ta neví vůbec nic. Ani bych neřekl. Ženy u nás kolikrát ví víc, než si myslíme. Upomínal vás Sedláček o ten dluh? Ani ne. Opravdu ne? Sedláček byl velice akurátní člověk, nechce se nám tomu věřit. Podle nás to byl velice neodbitný věřitel. Možná i vyhrožoval, že to řeknou u vás v podniku. A nebo že to dá k soudu a to je pro začínajícího recidivistu dost nebezpečné. Ne, nic takového se nestalo, to jste si všechno teď vymysleli. Pane Ambroži, když jste se dozvěděl o smrti Oty Sedláčka, šel jste za jeho ženou a řekli, že mu dlužíte peníze a kdy je vrátíte? Chtěl jsem tam jít, až budu mít ty prachy. Neboli nešel. A spoléhal na to, že paní Sedláčková o žádném dluhu nic neví. Ne, na tohle mě neuvaříte. Já jsem svoje dluhy vždycky platil. Takže platil. Platil. A teď jste byl rozhodnut zaplatit té vdově taky. Byl. Proč jste to neudělal? Uplynulo už půl roku. Zatím jsem neměl prachy. Ale děte, teď vy jste měl v poslední době veliký kšefty. No, zas tak hrozný to nebylo. No kdo? A co ta nová kastle tomu doktorovi Svatoňovi? To není nic? Jaká nová kastle? To jsem záplatoval tu starou. To ne, pane Ambroži, to je jiná kastle. My jsme ji dali na expertizu. Výrobní číslo jste přerazil dost lajdácky. No tak tam poznali, že je to kastle ze Sedláčkova vozu. A z toho vozu se našel u vašich zákazníků i blok motoru, podvozek, diferenciál a další součástky. Vy jste to auto rozebral a zpeněžil moc dobře. Tak co vám broží? Nebude lepší, když řeknete, jak to všecko bylo? Dobře. Dejte mi cigaretu a já to vyklopím. Sedláčka zabil můj otec. Chápete tu nehoráznou drzost? Když už je v koncích, tak to hodí na svýho otce. Copak on si opravdu myslí, že mi to někdo sežere nebo co? V každém případě získal čas, aby mohl najít účinnou obranu. Snad si nemyslíš, že budeme prověřovat jeho otce, co dělal před půl rokem? Ambrožova otce samozřejmě prověříte po všech stránkách. Zvlášť vzhledem k jeho častým recidívám. Ale to je přece zloděj a ne vrah. Tam není ani jedno ublížení na zdraví. Na tom nezáleží. Ambrožova výpověď se musí buď to potvrdit, nebo jednoznačně vyvrátit. Dokud tohle to nebude jasné, do té doby tu vraždu nepovažuje prokuratura za uzavřenou. Posaďte se, pane Ambroži. Sundat pouta. Prošetřovali jsme vaši poslední výpověď, ve které jste uvedl, že Otu Sedláčka zavraždil váš otec František Ambrož, bytem v Krnově Slezská ulice číslo 4 a zjistili jsme, že se vaše výpověď nezakládá na pravdě. Protože v ten den byl váš otec hospitalizován v nemocnici s podezřením na zápal plic. No jo. To on na ně vždycky perfektně zahraje. Z nemocnice odešel až za 10 dní, takže v žádném případě nemohl být v Praze. Jak to nemohl? Prostě jim upláchl a pak se zas vrátil, no. Máme prohlášení ošetřujícího lékaře, vrchní a staniční sestry, kteří ho viděli nejméně 3x denně. To je jasný, že to prohlašujou. Boreď by přiznali, že tam mají bordel. Tedy trváte na tom, že Otu Sedláčka zavraždil váš otec? Jo, to trvám.
Můžete mu to, pane Ambroži, říct do očí? Vstaňte, obraťte se k němu a opakujte, co jste řekl nám. Ty jsi ho zabil. Toho sedláčka. Vždycky jsem věděl, že jsi z nás ze všech největší darebák. Ale že bys byl schopný něčeho takového teď, když vidíš, že už jsem na chcípnutí. Právě proto, že jsi na chcípnutí, tak si to mám vzít na sebe! Aspoň jednou v životě si mohl něco udělat pro svýho syna! Aspoň jednou v životě!